Jožo, Grožo, nejlepší, jak budeme tak subscribe, paďte stojí za to. Jo, a Moon je dement. Ahojte lidi, já jsem Jožík Rožo a já vás vítám opět s mikrofonem tady u dalšího videa a dnes se spole podíváme na... Tady jsem naš... Mě brácha ukázal děsivý video a doufám, že bude moc dobrý. Z Minecraft. Ten je rostomilý. Ty vole, to mi vypálilo úplně uši, lidi. Enderman, fuj. Jak neví zomba. Nevím, nevím. to je podle mě dement, mon. Protože on vypadá. Ty vole, jsem se lidi, to není norma. To je fakt hodně strašidelné. A brcháme to právě domče a nálem ukázali. A tady jsem řeli dement, mon. Koukejte, tady je lidi, já ho vidím. Ježišmarja. Teď asi dneska nebudu spát. On to zničil. Ježišmarja. To je fakt hrozný, ale to je fakt kokot. Jinak příště už udělám nový video na Moona zase. A distrack bude na TV Mix, protože oni udělali prank na moje kámoš Ondra Vlček. Co uděláš teď? Já tě zabiju! To se ne! To se přeskočí. To se nebude. Tak to nejde takový letadlo, ne? Já jsem fakt myslel... On se trefil, to snad ne, já mu nefandil. Podle mě tohle je akorát převlečený atak gay, anebo mon. Protože nikdo jiný není takový demen. Yes, unikl jsem mu. Koukejte, kokot mon, kokot. Jinak možná to bude i v televizi, říkal někdo. Já se vlekl. To je dobré. Co uděláš teď? Ale je to hodně, podle mě ten dům jsem, to je skoro hezký jak moje mapa, to taky někdo dobrý stavit, podle mě. On se posral, to je dement. Koukej, on se schoval a on mon je kouklo, tak on je nevidí a on uklouzl na mě. A jinak napište do komentářů, jestli mám postavit na příště novou mapu pro Piškina a jestli tady ten zlej je fakt mon. Nebo tak, protože já nevím. Jejda. Tak to fakt nevím, co si mám o tom myslet, ale tak jako, tak to je fakt hrozný asi. Takže, tak čau.